Ten dům zanechával v lidech korzujících nábřežím dojem jakési nepatřičnosti. Na první pohled na něm nebylo něco v pořádku, něco na něm bylo křivě. Někde něco chybělo nebo naopak přebývalo, čert ví co. Čišela z něj disharmonie, přecházel z něj zrak, jako by se člověk díval do jednoho z křivých zrcadel v sálech nedaleko pecínského labirintu. Chodci k němu z nábřeží promenády obvykle zkoumali a zhlédli, po druhé nebo i po třetí, ale pak to vzdali. Ostatně, na protějším břehu Vltavy se před nimi rozkládalo panorama Pražského hradu. A to poutalo zrak s takovou samozřejmostí, že se jí nešlo vzepřít. Málo kdo proto rozluštil, že ten činžovní dům ve stínu Národního divadla byl zvláštní, protože měl každé okno jiné. Každé mělo trochu jinak stylizovaný tvar, některé bylo pravoúhlé, jiné bylo zakončeno půlkruhovým nebo trojúhelníkovým obloukem, některé bylo dělené sloupky, ale byla tam i okna zdvojená či strojená. Každé z nich navíc obklopovala jiná ornamentální dekorace. Ale rozdíl, a to bylo právě tak matoucí, spočíval jen v detailech. Měnily se postupně od patra k patru a někde byly přerušené vikýřem nebo balkónem, které celkovou dispozici ještě víc znejasňovaly. Proto dům zanechával dojem neuspořádanosti, nesouměrnosti, nesouladu, aniž by si procházející uvědomil, v čem spočívá. Ten dům byl dílem architekta Gustava Papeže, ale víc než jeho invence se v něm odrazilo přání stavebníka barona Mautnice. Baron Mautnic, poslední potomek rodu pražských průmyslníků, měl pověst člověka s vizemi předbíhajícími svou dobu, se spektakulární představivostí a odvahou hraničící s exhibicionismem. 20 let předtím, než se narodil malý budoucí umělec a vizionář Stowasser a 50 let předtím, než ve Vídni vystoupil jako Hundertwasser se svým plesnivým manifestem proti racionalistické architektuře, nechal v roce 1907 baron Maximilian Albert Mautnic vystavit dům, o kterém prohlašoval. Bude to stavba, z níž budou oči přecházet a ústa mnohých kvílet nadšením nebo odporem. Bude to nejabsurdnější stavba v celé Praze, nejoslavovanější v celých Čechách a nejpomlouvanější v celé monarchii. A teď je ten dům zase jejich. Po téměř půl století to mají černé na bílém, vyrozumění o restituci visí přilepené u vstupních dveří, natruc všem nájemníkům, kteří se k ním celá léta chovali, jako by byly prašivé. Že by nouze naučila práci i slečnu baronku, pošklebovali se jí, když se pokolenou plahočila z patra do patra, skloněná s kbelíkem a hadrem nad schody z růžového travertínu. Nikdo je necídil, nepastoval, neudržoval, jen Hedvika s matkou. Ačkoliv se měli nájemníci při úklidu co týden střídat a pečovat tak o majetek, který se stal okamžikem znárodnění domu, jejich společným, všichni věděli, že když svou práci neudělají, když neumí podlahy, neopráší původní štuky, nevyleští secesní lampy a kované zábradlí, oni to nevydrží a příští neděli si budou s šátkem na hlavě a v teplákách plhočit domem a dávat do pořádku, co bylo třeba. Komando baronek, chychtali se jim pak místo vděku vnucení sousedé, vracející se z odpolední partičky karet a jejich ženy s úšklepkem dodávali: dobře jim tak, jinak by k pořádné práci nepřičuchli. Jakoby nevěděli, že ona ani její matka žádné baronky nejsou. Že titul se dědil jen v přímé linii, která se uzavřela strýčkem a definitivně pak zanikla tetiččinou smrtí v roce 1974. Nevzali to nevědomí, a to ani přesto, že po vzniku Československa byly šlechtické tituly zneplatněny a že ona sama se jmenovala úplně jinak. I tak, jako by měla punc Mautniců vyražený na čele, a když ne tam, tak rozhodně v papírech, kam jí kádrová komise kdysi napsala: k vysokoškolskému studiu přírodních věd nezpůsobilá. Přičichnout k pořádné práci tak měla příležitostí dost. V polovině 80. let ji nepřijali nikam jinam než na střední odborné učiliště zemědělské, obor floristka, po jehož absolutoriu dostala jedinou umístění. Do krematoria. 5 let aranžovala květiny v obřadní síni, ale i uklízela, tahala se židlemi nebo spolu s recitátorkou vzpírala rakve na katafalk,
No, když se některý ze zřízenců zapomněl se spalovačem na lahví šampusu a noví pozůstalí už nečekaně a nedočkavě přešlapovali před dveřmi. A během prvních pár porevolučních let pak vystřídala několik zaměstnání, od skladnice přes mizerně placenou práci noční hlídačky na dívčích kolejích, když si myslela, že by ve dne mohla navštěvovat univerzitu, až po poštovní doručovatelku, kterou je teď. Nedalo se nic dělat. Poté, co jim vrátili dům, se musela se svými studii rozloučit a opatřit si pravidelný příjem. Léta zanedbávaná a nakonec vytopená stavba si žádala všechno. Její čas, veškeré peníze i plnou pozornost. A tak teď o 4. ráno začínala střílením zásilek, o 5. vybíhala na svůj půlmaraton pražským centrem, při němž do schránek hazovala dopisy a složenky, a bez 10 kilometrů v nohou nastoupila druhou směnu. Od 9. vyklízela a smíčila, organizovala dělníky a hlavně v bankách žadonila o peníze, které ten dům polikal doslova nezřízeně. Hedvika si povzdechla a unaveně se rozhlédla po tetiččině pokoji jednom ze dvou v bytě, kde spolu s ní a s rodiči prožila dětství. Někdejší soukromé patro barona Moutnice bylo rozděleno na dvě bytové jednotky, mezi které vklínili společnou koupelnu s toaletou. A pak je sem se stěhovali. Tetičku a Hedvičiny rodiče do někdejší pracovny a expozice strýčkových sbírek a rodinu funkcionáře Knotka do salonu a kuřáckého pokoje bez ptání, protože bytová otázka se tehdy v Praze řešila bez debat. Po komunistickém převratu tetička stěží obhájela vlastnictví domu. Koho jí do něj ale nastěhují, už ovlivnit nemohla. A tak se prý jednoho rána chodbami rozlehlo dunění zbíječek, bušení kladiv a nevrlé pokřiky zedníků a do krásných leštěných parket a mozaikových dlažeb rostly příčky rozdělující prostorná obytná patra na malé byty pro potřebné. Ty s výhledem na siluetu Pražského hradu a tok Vltavy získali zasloužilí revolucionáři, ty z okny do vnitrobloku o nic méně zasloužilí do Našiči. V celém podkroví se pak roztáhl doktor Šimek, chladný, nemluvný, jako duch se chodbami plížící doktor Kdovíčeho, který kromě klíčku od svého bytu vlastnil i klíče od věže, kde v jediném pokoji orlím hnízdě vysoko nad střechami Nového Města trunilo oko. Oko dalekohledu, které se jim při každém návratu domů prozradilo blísknutím, oko dalekohledu, které mohlo pohodlně kontrolovat dění na nábřežní promenádě, rozkládající se pod věží jako na dlaní. Tomu oku nemohl uniknout žádný podezřelý pohyb místních, žádný výskyt cizince, který by se třeba přišel podívat na Zlatou kapličku, natož některého z disidentů, kteří se scházeli v nedaleké kavárně Slávia a kvůli plány na svržení režimu. Nahoře a dole, jen pár desítek metrů od sebe, ideově však vzdáleni na tisíce světelných let. Co s tímhle, uskladnit nebo vyhodit? Vyrušil Hedviku z myšlenek postarší předák stěhováků. Od rána vyklízeli vytopené přízemí a první poschodí a stěhovali kusy nábytku do prázdného bytu o patro výš, případně je snášeli do přistaveného kontejneru před domem. Jestli na té povorni, která se přes hráz nábřeží přelila jedné bouřlivé červencové noci a vystoupala sklepením a přízemím a štěsně potok na jejich bytu bylo vůbec něco dobrého, pak to, že se díky ní restituční proces o týdny, možná měsíce, uspíšil. Soudní zřízenec jí s vyrozuměním datovaným na den před povodní navštívil už druhý den po katastrofě. No a pak samozřejmě také to, že se kvůli ní musela vystěhovat celá třetina nechtěných nájemníků. Hedviku však zastihla nepřipravenou. Stěží by měla na postupné opravy léty schátralého městskými úřady zanedbávaného domu i bez ní. Po povodni však musela naráz řešit bahnem zanesené sklepy, prolehlé zdi po přízemí a plíseň šplhající stěnami až k bytům v patře. Všechny úspory své i matčiny utratila v prvních dnech po povodni na odklízecí práce. Na rekonstrukci, která se nedala odkládat ani o týdny, ani o dny, už nezbylo. Bance to však bylo jedno. Hedvika se svým směšným platem poštovní doručovatelky, starou matkou a podmáčeným domem neposkytovala dostatečnou záruku k půjčce. Všude před ní zavřeli dveře se slovy: radíme vám, rychle se toho zbavte, prodejte to klidně i pod cenou.
V bankách tak Hedvika nepořídila, pokoutným půjčkám i hned na ruku nevěřila a přátele do toho zatahovat nechtěla. Zbývala jí jediná možnost – kývnout na nehoráznou nabídku doktora Šimka. Z té představy ale mrazilo. Celý život se ho bála, poslední roky marně bojovala proti jeho pařátům sahajícím až do kanceláří soudu, kde zdržovali restituci jejich domu. A teď by měla půlku svého dědictví odprodat jeho synovi. Vybavila si, jak se na ně z hloubky kolečkového křesla úlisně usmíval, když dodával, a třeba by nemuselo zůstat jen u společné péče o dům. Při vidění jakékoliv blízkosti se Šimkem mladším, obtloustlým, věčně se potícím panákem, vysokým tak akorát po její ňadra, na která při každém jejich setkání neomaleně zděral, se otřásla odporem. Povídám, co tohle, opakoval nasupeně a o poznání hlasitěji stěhovák. V náručí držel velký želvý krunýř, který léta ležel na skříně spolu s dalšími neprodejnými předměty ze stříčkovy sbírky, jež si však z úcty k jeho odkazu nikdy nedovolili vyhodit. To je krunýř karety pravé. Eretmochelys imbricata bisa. Tento exemplář vážně ohroženého druhu byl uloven u korálového ostrova v Tichém oceánu. Na jejím karapaxu je pozoruhodný hlavně zubovitý okraj s překrásnou černočervenou kresbou. Odříkala Hedvika, co stálo na štítku připevněném na břišní plastron. Jako dítě si ho slabikovala aspoň tisíckrát. Stěhovák se na ní podíval, jako by ho tou informací urazila, a pak se na ní netrpělivě obořil. No dobře, ale kam s tím? Hedvika cítila, jak jí rudnou tváře, když provinili koktala. Aha, no tak to uložte někam nahoru, prosím. Uměla si představit, co si o ní asi myslel. Taková panička z bohatlice, do klína jí spadne barák na nábřeží a teď je tady poučuje a prohání. Je bývalé dělnické kádry, donedávna ještě píchu národa, jak tvrdili v novinách, rozhlasu i v televizi, dříče, kteří si dřív rukama vydělali na slušné živobytí, rekreace i autáky. A teď, když privatizované podniky propouštěli, aby se o pár šupů prosili takových, jako je tahle ta nanicovatých, okounějících, přemoudřelých dědiček, jejichž zhýrali přeci si ždímáním právě takových, jako byl on, nahamtali na domy na Pražském nábřeží. Kde je v tom jaká spravedlnost? Schodby společné oběma bytům k ní doléhalo nespokojené remcání a třískání nábytkem, jak stěhováci postupně vynášeli kus za kusem. Hedvika se k té neomalenosti raději otočila zády a vyhlédla ven z okna. Želvý kronýř, vycpaný hranostaj a seschlé křížale podobná žába byly jediné kusy ze strýčkovy sbírky zoologických preparátů, které tetička, poté co ji ve vlastním domě zahnali do jediného pokojíku, nevěnovala Národnímu muzeu. Její štědrost tehdy byla pouze znouzectnost, protože sbírku, která obsahovala desítky exponátů, nebylo ani při nejlepší vůli možné vměstnat do malého bytu. Žádná z postátněných institucí teď je tehdy ale nesměla přislíbit odkup, takže je nakonec se skřípěním zubů věnovala Národnímu muzeu a pohřbila tak ve státních depozitářích. Přesně, jak bylo se stříčkovou sbírkou, s jeho vyhlášenou Wunderkramer na vyšších místech zamýšleno. K tetinu zděšení se pak ale zřízenci muzea, kteří sbírku přijeli převzít, ani neobtěžovali vzácné předměty zkontrolovat. Lejstra s kompletními popisy, které jim tetička vypsala ze stříčkových katalogizačních knih, si jen ledabyle strčili pod sedadlo nákladního auta. Víte, kolik toho teď máme? Tuny. Vy nemáte ani ponětí, co si ty knížátka, hrabátka a baroni naškudlili a kolik tretek. Teď v zájmu československých lidu přebíráme, řekl jí tehdy řidič, když zavíral korbu nákladního auta. Obrovská silueta medvěda Grizzlyho, který do toho osudného dne vítal hosty u vstupu do stříčkova salonu, z ní trčela jako lapený trestanec. Zajistili ji lany kolem krku a tlap. Tetička Magdalena později vzpomínala, že jeho v útočném gestu vzpažené tlapy se k ní najednou vzpínaly jak ruce zoufalého dítěte jeho šnářek. Nevěř mu, nedávej mě, nech si mě doma, zanikal v hluku startujícího auta.
Nebojte, ty vaše věcpaniny skončí v dobrý společnosti, křikl prý na ní ještě zřízenec muzea, než odjel. O tom teta Magdalena nepochybovala. Tušila, co všechno si v těch dnech stát nakradl. Pochybovala však o tom, že bude o nově nabité statky pečovat jako dobrý hospodář, kterým její manžel baron Moutnic, amatérský zoolog, botanik a archeolog, i vášnivý sběratel umění a nejrůznějších kuriozit bez pochyby byl. Sbírku budoval desítky let a při stavbě domu jedno z pater koncipoval přímo pro ní. Zasvětil ho vědě a krásám umění, zřídil si tam pracovnu, salon, v němž se scházeli význační vědci, myslitelé a umělci své doby, měl tam svou wunderkramer i depozitář. Na stěnách tam visely prvotřídní malby, v prostoru stály odlitky světoznámých soch v monumentálních regálových skříních, z nichž se dochoval jediný kus stojící nyní po hrvičení levici, měly své místo nejzajímavější exempláře zoologických rarit. Obří motýl Atacus atlas z ostrova Ceylon, velký jako hrdlička, šípová žába Philobates terribilis z jeho americké džungle, která v pórech své kůže skrývala nejjedovatější z jedů, pravé peří vájeného ptáka Fénixe. Stříčková kolekce byla proslulým klenotem mezi pražskými sbírkami. Říkalo se o ní, že by jí záviděl i sám císař Rudolf II. Není divu, že tetička po jejím vynuceném odevzdání až do své smrti s takovou houževnatostí bojovala o to jediné, co jí po baronu Moutnicovi zbylo. O jejich rodinný dům na nábřeží. Naléhala na úřední orgány, dožadovala se informací, které jí odmítali poskytovat, najímala drahé právníky, kteří by bývali šli proti ní, kdyby jí po boku nestál věrný, v roce 1948 praxe ihned zbavený Judr Boháček, někdejší osobní právní poradce barona Moutnice, toho času pomocný dělník v zelinářství. S jeho přičiněním se vždy na poslední chvíli dozvěděla, co je potřeba udělat, co zajistit nebo co do domu instalovat, aby jeho nevyvlastnili pro zanedbání péče o nemovitost, jak bylo tenkrát obvyklé. A pak vždycky od někud vytáhla nějaký šperk, starožitní obraz nebo vázu, kterou se jí podařilo přes státní podnik starožitnosti prodat za směšnou, vydřidušsky přiškrcenou cenu, ale i přesto tak schrastit potřebné peníze. Kvůli tomu všemu neušla pozornosti nájemníků Národního výboru a nakonec ani státní bezpečnosti. Od určité doby si u nich nečekané návštěvy podávaly dveře. Jak pak jste přišla k tomu obrazu, co jste zpeněžila 7. listopadu 1959 v státním podniku starožitnosti za 1900 korun československých? Ptávali se prý tetičky muži v šedých baloňácích, kteří se představovali pokaždé jiným jménem. Našla jsem ještě pár věcí po manželovi, to víte, v tom zmatku se stěhováním jsem pořádně neměla přehled o tom, kde co měl. Odpovídala prý tetička a rozkládala před nimi pečlivě vedenou domácí účetní knihu. Vyptávali se, prověřovali, občas si přinesli povolení k prodejce bytu, šmejdili po sklepích a půdě, ale na nic nepřišli. Leda tak na pár cetek rozvěšených u nich po stěnách, na portréty členů rodiny, obraz domu nad tetinou postelí, na starožitný nábytek, na věci jejichž vlastnictví měla úřady potvrzené a schválené. Do chvíle, než se Prahou roztáhli Rusáci, se s tím prý spokojili. Ale potom, co se před domem právě na tom místě, na které teď z okna jejich bytu schlížela Hedvika, uvelebily ty dva tanky, stala se každá jejich návštěva hotovým peklem plným výhružek a zastrašování. Hedvika od toho místa, kde se nábřežní promenáda rozpínala v malý plácek před Národním divadlem, nemohla odtrhnout pohled. Dnes byl obraz, který se jí nabízel, malebně pokojný. Odpolední slunce už stálo nad hradem a lesklo se na hladině řeky, která opět líně plynula svým původním korytem, jako by se jí nechtělo nábřeží se stromořadím zbarveným všemi odstíny počínajícího podzimu opustit. Vypadal úplně jinak než ten, který znala z fotografií z pozdního léta před 30 lety. Díky nim, malým, trochu rozmazeným černobílým snímkům a díky otcovu pravidelnému vzpomínání, bez něhož neproběhla žádná její narozeninová oslava, měla pocit, jako by se té události sama vědomě účastnila. Tu noc předcházející 21. srpnu roku 1968 tetička Magdalena ani otec, který měl ráno vyzvednout matku s novorozenou Hedvikou v porodnici, nezamouřili oka.
Jako uhranutí vyhlíželi na ulici a se zatajeným dechem poslouchali rozhlas, kde se v nekonečné smyčce opakovalo hlášení, že včera dne 20. srpna kolem 23. hodiny večer překročila vojska Svazu sovětských socialistických republik, Polské lidové republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsednictva Národního shromáždění i prvního tajemníka UVKSČ, kteří tento akt považují za odporující nejen základním zásadám vztahů mezi socialistickými státy, ale za popření základních norem mezinárodního práva. Vyzývají však všechny občany republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor, protože obrana státních hranic je v této chvíli nemožná. Ti dva tehdy mlčky probděli celou noc a teprve ve chvíli, kdy nad ránem uviděli valit se nábřežím proud obrněných transportérů a nákladní auta s mladičkými ruskými vojáky na korbách, tetička promluvila. Tak to je konec. Řekla hlasem, který se mohl uprostřed každého slova zlomit, a měla pravdu. Aspoň co se rodu Mautnicových týkalo. Pro ní, pro Hedviku, to byl však teprve začátek. To ráno se mezi zdymi jejich domu ocitla poprvé. A k té význačné události salutovali vztyčené hlavně ruských tanků s ústími mířícími do oken jejich bytu, jak je patrné z prvních snímků jejího fotoalba. Otec evidentně nevěděl, jestli má dřív fotit novorozence nebo srocení lidu nadávající ruským vojákům, jestli má hledáček zaměřovat rozlícené tváře Pražanů nebo zmateně obličeje mladičkých krasnoarmějců, jimž poškubávali nervy na pětek prasknutí. Stačilo tak málo, aby se celá situace zvrhla v masakr. Stačilo tak málo, aby nějaký neopatrný, rozrušený Ivan uvnitř ocelových břich tanků něco zmáčkl a vyšla by rána, která by prolétla okny jejich bytu a navždy umlčela tiché štěstí Hedvičiných rodičů i vytrvalý vzdor tetičky Magdaleny. Toho dne tu rozbušku nakonec ještě žádná jiskra neodpálila, žádná katastrofa se nestala, nicméně dlouho na sebe čekat nenechala. Nejdřív z mateřské do zaměstnání povolali matku, kterou kvůli šlechtickému původu tetičky Magdaleny přeřadili z kanceláře stavebního podniku do studeného skladu šroubů a krátce na to z práce vyhodili otce. Nevzali ho pak jinde než v kladenských železárnách, odkud se vracel vychrtlejší a sehnutější. Měsíc od měsíce se jim ztrácel před očima, až se jednoho dne nevrátil vůbec. Dostal záchvat dušnosti a spadl do tavicí pece. Zastavili kvůli němu výrobu, ale i když pec schladili tak nejrychleji, jak se dalo, nenašli v ní už pochopitelně vůbec nic. Tak jim z železáren poslali symbolický sáček železných pilin a k tomu dopis, ve kterém jim ředitel v jedné větě kondoloval a zároveň vyhrožoval, že přijde-li se na to, že otcova neopatrnost byla hospodářskou sabotáží, budou po nich částku, o kterou zastavením provozu připravil československý lid, vymáhat. Aby toho nebylo málo, rok na to našli tetičku Magdalenu ležet pod schody do sklepa. S ohledem na její věk, bylo jí tehdy už skoro 90, to lékař významně poukazující na opodál ležící hůlku označil za nešťastnou náhodu. Podetinami na krku a pažích ani jejíma zděšeně vytřeštěnýma očima se nikdo nezabýval. Hedvika na ten obraz dodnes nedokáže zapomenout. Stála mezi nimi tehdy šestiletá a hleděla na tetičiny vypoulené oči, na ústa skřivená hrůzou, na obličej tak nepodobný tomu vlídnému, jejž u ní znala, který byl zbrázděný vrázkami a rámovaný jemnými, vždy upravenými bílými vlasy. Tetička je elegantní a k tomu vzdělaná dáma, říkávala jí matka. A poslouchej tetičku a hezky se od ní uč. Jazyky, etiketu, přírodopis. To všechno se od tetičky měla učit, ale sotva si za nimi zavřeli dveře pokoje, teta na ně spiklenecky mrkla a spod své postele vytáhla dětské divadlo složené ve velké krabici. Celá nedělní odpoledne, která její rodiče trávili s přáteli, tak Hedvika sledovala pimprlata prohánějící se po pelesti tetiny starodávné postele. Žil byl jeden baron Mautnic. Začínal jeden z Hedvičiných oblíbených příběhů. A ten jednoho dne přijal pozvání náprostkova muzea, aby v něm
přednášel o své sbírce zoologických kuriozit paním a slečnám z amerického klubu pražských dam. Jedna z nich, sirotek, kterého se náprstkovi kdysi ujali a která se pak starala o katalogizaci muzejních sbírek, kladla baronu Moutnicovi bystré a zasvěcené otázky. A právě ty ho přiměli, aby pohlédl o něco hlouběji do jejich očí. Oči byly jistě to hlavní, co mohlo barona Moutnice na tetě upoutat. Hedvika se od okna přesunula k obrovské regálové skříni, zabírající celou stěnu pokoje. Kdysi to byla výkladní skříně stříčkových sbírek, dnes knihovna, z níž právě jeden ze stěhováků, mladík v tričku I Love USA, jemuž se na zádech kroutily dlouhé umaštěné vlasy, vybíral jednu řadu knih za druhou a skládal je do připravených beden. Hedvika pohlédla na rámovanou svatební fotografii stojící uprostřed jedné z polic. Vybledlý fotografický dvojportrét novomanželů Moutnicových z roku 1908 zachycoval stárnoucího dandyho s holým temenem, ale za to s bohatými licousy a rozmařilými plnými rty, vedle mladičké sotva 20leté dívky s chlapeckými rysy a přísně staženým drdůlkem. Jediné, co v její prosté, nikterak nezdobené tváři poutalo pozornost, byly živé, do objektivu uvážlivě hledící oči. Co pak na tetičce Hedvice, dívce ze sirotčince Vojty a Josefky Náprstkových, asi bohatý a vážený baron Moutnic, viděl? Ptala se v duchu stokrát Hedvika. Podlehl jejímu mládí, nebo ho zajímal její encyklopedické znalosti z oblasti přírodospitu? Její selský rozum a klidná povaha? Ať tak nebo tak, krátce po dostavbě domu si ji do něj přivedl, nehledě na pomluvy, ještě tím nerovným sňatkem vyvolal mezi ctihodnými měšťany, svázanými s kostnatělou monarchistickou morálkou. O to víc však byl oslavován českou vlasteneckou společností, která velebila jeho dobrosrdečnost, když se tak velkoryse ujal sirotka Bezvěna, i pokrokovost, neboť tetička tehdy platila za jednu z nejemancipovanějších a nejvzdělanějších pražských dívek. Bylo to manželství v skutku velmi moderní. Mladičká dívka se stárnoucímu věci stala nejen dobrou manželkou, ale i nenahraditelnou spolupracovnicí. S jejíž pomocí uspořádal své rozsáhlé sbírky a vydal několik studií o cizokrajinné fauně. Vyprávěla dál Pimperlata v pohádce. Společné studium jim nahradilo i chybějící dítka a kdyby baron Moutnic jednoho dne nezmizel v africkém pralese, kam se vypravil za svými výzkumy, byli by spolu žili šťastně až do skonání věků. Vybavila si Hedvika v duchu to, co spolu s nimi vždycky deklamovala nakonec. Z myšlenek ji vytrhl zvuk příštícího se skla. Fotografie, která ještě před chvíli stála v polici, teď ležela uprostřed střepů na zemi. Opatrně vyjekla Hedvika upožděně. Mladík se však na ní místo omluvy zazubil. To nic není, madám, řekl a když fotku ukládal do bedny, dodal. A navíc střepy přinášejí štěstí. Hedvice připadalo, že jeho madam neznělo vůbec tak výsměšně, jako baronka již jí stále a v těchto dnech to důrazněji. Stavali nájemníci domu. A navíc štěstí teď rozhodně potřebovala. O chvíli později byla knihovna prázdná. Velká regálová skříň tu najednou stála jako nahá a stěhováci, kteří už vyklidili vedlejší byt, teď vynášeli poslední kusy nábytku i od nich. Jejich kroky se holou místností rozléhaly jako jeskyní. Ten obraz jen svěste a opřete o zeď, ten si odvezu sebou, řekla Hedvika, když viděla, jak jeden z dělníků sundává i portrét domu, který vysíval nad tetičenou postelí. Portrét domu jako člena rodiny, portrét domu jako středobodu celého světa. Tak, to by bylo všechno, patro je čistý, oznámil jí nakonec nevrlý předák stěhováku a jeho slova se v prázdném prostoru ještě chvíli chvěla. Všechno je složený nahoře v patře a co jste označila, vezem na skládku. Tady je účet. Řekl a změřil si ji studeným pohledem. Určitě si teď myslel, že teď od někud vytáhne ruličku 5000ových bankovek a s přezíravým gestem zbytek si nechte mu jednu přidělí.
Jenže Hedvika místo toho otevřela peněženku a rozpačitě odpočítala předem dohodnutou sumu. I kdyby nebyl tak protivný a zasloužil by si zpropětné, neměla mu ho z čeho dát. Majitelka baráku a takhle lakotí zahlédla pak, jak se jeho tváří mihl stín opovržení, když se zastrkoval bankovky do kapsy. Na to se otočil a bez pozdravu odešel. Hedvice to bylo trapné, víc ji však tížil pohled do prázdné peněženky. Chvíle, kdy se ocitne na úplném pokraji svých možností, právě nastala. Zítra ráno přijedou zedníci a ona pro ně nemá ani korunu. Teď už jí skutečně nezbývá nic jiného, než vystoupat k podkroví, zazvonit na bydle věži a přistoupit na tu znechucující nabídku doktora Šimka. Cítila, jak její při té představě úzko topila se v tom, jako její dům nedávno ve Vltavě. Když ti bude v životě zlé, podívej se na tenhle obraz, říkávala jí tetička. Tohle je tvůj domov, tvoje místo na světě. Ten dům je všechno, co zbylo z baronského rodu Moutniců. Jednou bude patřit tobě. Dobře se pak o něj starej a on se zase postará o tebe. Hedvika by se o něj vážně ráda postarala. Kvůli tetičce i kvůli matce, která si tolik let vyčítala, že dům Moutnicových, jenž jí teta v závěti odkázala, neudržela. Že ji nachytali hned při první příležitosti, povinné výstavby vejtahu a dům ji zabavili. A protože vzniklý nedoplatek za stavební práce je ve výši 1215 KČS nebyl do data splatnosti uhrazen, přechází nemovitost do majetku státu. Stálo v úředním oznámení, na kterým matka proplakala mnoho nocí. Komu a kolik nedoplatila, neměla ani ponětí. Stavební práce organizoval Národní výbor a všechny složenky, které jí z něj posílali, hradila poctivě do poslední koruny. Až na tu poslední, kterou nikdy neobdržela. Ten dům nás stál už tolik sil, že by bylo na čase, aby se nějak revanžoval. Pozdechla si Hedvika a dřepla si ke svěšenému na zemi stojícímu obrazu. Oproti domodra vyvedené obloze se na malbě tyčil dům s pečlivě vypracovanými detaily. Girlandy, kružby v zábradlí, balkónu, každé okno jiné, přesně tak, jak to bylo ve skutečnosti. Prohlížela si patro po patru okno za oknem a pak se zarazila. Vytáhla z kapsy kapesník a opatrně z lehoučka otřela plochy malby od jemného nánosu prachu. Na to se sklonila a s očima sotva pár centimetrů od plátna jí pečlivě zkoumala. A skutečně. Ve strýčkově patře, v tom, ve kterém se právě nacházela, stála v okně postava. Drobná, špičkou tenkého štětce vymalovaná postava mladíka s povědomými rysy. Díval se na ně skrze tabulky okna rudolící s bohatou kšticí černých vlasů, kterému na svatební fotografii už dávno ustoupili z čela a tvořili jen bílou korunu kolem dokola temene. S šátkem, uvázaným po způsobu romantických básníků, ve vypasovaném temně vínovém saku. Beze vší pochybnosti to byl baron Moutnic. Odkud se to na ní ale díval? Rozhlédla se Hedvika překvapeně po místnosti. Do pokoje propouštělo světlo jediné okno. Znovu si bedlivě prohlédla malbu. Nebylo pochyb. Krajní místnost tohoto patra měla mít podle ní okna dvě. O vteřinu později dovnitř vlétl teplý závan babího léta. Vzduch vonil blízkou vodou i prvním tlejícím listím a Hedvika, vzepřená o parapet jako gymnastka o žerť bradel, se vyklonila a šmálem vypadla, zvědavá, co prozradí fasáda domu. Tam, kde uvnitř uzavírala prostor obrovská přes celou stěnu táhnoucí se knihovna, bylo zvenčí doopravdy druhé okno. Trvalo jí to několik hodin. Několikrát už myslela, že to vzdá, že si na druhý den přinese sekeru a někudy se tou knihovnou na druhou stranu probije. Pak ale nahmatala páčku skrytou pod jednou z polic tak šikovně, že přiléhala k nosnému trámku a stačilo za ní jen lehce zabrat a pohnula se tak měkce, jako by ji někdo použil naposledy včera. Část knihovny i s policemi se před ní rozevřela a odhalila průchod,
velký a široký tak akorát, aby se jim protáhl dospělý člověk. Hedvika chvíli váhala, pak ale pomalu obezřetně vstoupila. První, čím ji potemnělá místnost překvapila, byl suchý, starobou a tlením prosycený zápach. Udařili do nosu s takovou razancí, že jí ruce bez děky vyletěly k tváři. Pak ale zašátrala po dveřích a otevřela je do kořán, aby do místnosti mohl vniknout čerstvý vzduch. Spolu s ním tam dopadlo i víc světla a odhalilo před Hedvikou úzkou místnost, od podlahy po strop, zarovnanou nejrůznějšími předměty, obrazy, sochami, nábytkem. Úplně vzadu zahlédla lůžko, na němž byly v komíncích vyrovnány různě velké krabice označené písmeny a abecedy. Vedle lůžka pak stálo houpací křeslo a v něm spočívalo cosi, co na první pohled vypadalo jako chumel zmačkaného šasta. Teprve když Hedvika pořádně zaostřila, zahlédla, jak z něho vyčnívá zcvrklá, jako trout vyschlá hlava a s prázdnýma očima a spadlou bradou odhalující hrozivě rozevřený chřtán, jak z rukávu khakisaka vyčnívají kopěradlům křesla připoutané kostnaté ruce, jak na útlých kotnících kloubech potažených se schlou kůží visí pevné cestovní boty. Hedvika vykřikla a uskočila a šramenem prudce narazila do zadní stěny knihovny. Na podlahu se zadluněním dopadl dlouhý, železnými hroty okovaný řemen a kolem něj se s tichým povzdechem snášely fotografie a výstřižky z novin. Co to pro boha je? Mumie? A co má znamenat ta podivná instalace, kterou právě poničila? S divoce bušícím srdcem odvrátila zrak od neboštíka v houpacím křesle a zatímco si třela naražené rameno, prohlížela si koláž rozpínající se porubu knihovny jak pavoučí síť. Tvořily ji zvláštní předměty jako popruhy, byče, na hřbíku zabitém kousek ode dveří visela pouta a mezi nimi byly upevněny magazínové výstřižky, barevné obrázky vytržené z kalendářů nebo černobílé amatérské snímky pořízené evidentně v místnosti, kde se nacházela. Byly na nich zachycení nazí mladíci, někde i skupiny v nejrůznějších důmyslně aranžovaných seskupeních, jako koňské spřežení nebo jako smečka psů, jinde byly vyzvětšovány detaily jejich genitálií. Všem těm skupinovým výjevům vévodila nahá, cetkami ověšená figura barona Moutnice s bičem v ruce. To mě podrž, vydechla šikovaně Hedvika. Co viděla ji, zaskočilo ještě víc než mumie posazená v houpacím křesle. Znovu se udiveně rozhlédla po tom zvláštním doupěti. Pomalu jí docházelo, že v něm objevila neznámou kapitolu baronské rodiny Mautniců. Kapitolu, o níž se nedělní piprlata nikdy nezmínila. Co se tu skryto přeci asi odehrálo? Jaké pak měly Mautnicové tajemství, dohadovala se. A pak jí padl zrak na malý psací stůl pod oknem, pečlivě zalepeným průsvitným papírem. A na jeho desce se povalovaly hromádky podobných magazínových výstřižků a jako pasiáns tu byly vyrovnány další černobílé fotografie. Na nich pak ležel zápisník, položený přímo před židlí, stačilo ho otevřít, vzít do ruky pero a začít psát. Hedvika udělala několik váhavých kroků ke stolu a zápisník rozechvěle otevřela. 10. září 1925. Je krátce po jeho pohřbu. Jaká fraška. Rakev bez těla, jediná pozůstalá bez žalu. Žal. Hnus a nenávist to byla, co mi během obřadu křivilo tvář. Nikoli v potlačované slzy. A abych se nemusela dále přetvařovat, všem se raději vyhýbám. Sloužícím jsem přikázala nerušit moji samotu a zármutek. Návštěvy jsou odmítány ještě dřív, než se stihnou představit. Paní baronka nikoho nepřijímá, slýchám lokajův tragický hlas od vstupních dveří. Truchlí. A tak mám teď konečně čas na uspořádání myšlenek. Ostatně poslední dny byly tak překotné. Tak za prvé. Ničeho nelituji.
Jeho smrt, a že byla díky té žábě rychlá a neútrpná, je pro mě vysvobozením. Žádné výčitky netíží můj klidný spánek, vždy dostal, co si zasloužil. Jak jsem tomu prvítovi mohla dát dědice, když se na mě sotva podíval, když si raději do svého kutlochu vodil chlapce ze sousedství, dokonce i našeho potomka. Ať se smaží v pekle za všechny ty urážky, jimiž mě častoval, jen ať se smaží chlívák. A za druhé, stejně na to nikdo nepřijde. Judr Boháček svou africkou misi splnil dokonale a zprávy, které z té divočiny zaslal, dosud nemohl nikdo ani při nejlepší vůli ověřit. A kdo by nevěřil razítku konzula? Jakmile lejstro políbil štempl, nenajde se u nás nikdo, kdo by zprávy jím stvrzené zpochybňoval. Není žádná naděje, stálo tam, a tak úředníci srazili podpatky, baron byl prohlášen za mrtvého a můj život může konečně začít. Už nebudu jen věrná manželka schovývavě přehlížející zvěrstva svého chotě, už nebudu jen cvičený podl chodící kartotéka a podržtuška. Příští studie už ponese moje jméno a svět se konečně dozví, že i já. Hedvika se zachvěla vzrušením. Historie rodu Moutnicových před ní naráz vystoupila v úplně jiných obrysech a strýcova mumie, nejkurióznější exemplář jeho vlastních sbírek zoologických preparátů, zírající na ně z kouta pokoje uší ani v nejmenším nenaháněla strach. Dostal, co si zasloužil, rezonovalo Hedvice v hlavě, když se znovu obracela ke stránkám tetičky na deníku. Zápisků v něm bylo mnoho. Vypadalo to, že tetička je pořizovala jen příležitostně, možná jen tehdy, když si do místnosti zašla pro nějakou cennost. Jejímž prodejem pak zabránila znárodnění domu. Stačilo jen krátce zalistovat a Hedvika se pročetla k závěrečnému. 17. ledna 1974. Šimek zase se lídil. Vím, že tuší a on ví, že vím. Ale nic nenajde. Tuhle skrýš je těžké vypátrat a dokud budu živa, nedostane k tomu příležitost. Ať si jen láme hlavu, odkud beru věci, které nám vždycky ofous zachrání vlastnictví baráku. Ať mi vyhrožuje, ať si na mě čekává ve výklenku nad schodištěm, jen ať se namáhá, ze mě nic nedostane. I kdyby mě měl z těch schodů schodit. Já se zas budu namáhat s tím, abych Hedvičce předala, co budu moct. Tak, aby tajemství tohoto domu pronesla dětstvím, aniž by ho vyžvanila. A zároveň tak, aby si na něj vzpomněla, až to bude skutečně potřebovat. Hedvička, to je budoucnost nešťastného rodu Moutnicových. Hedvička, dítě s bystrýma očima a otevřenou hlavou, které jednoho dne dokončí, co jsem započala. Získá zpět sbírky, publikuje mé studie, jejichž autorstvím je ta sebranka akademiků, šovinistických přítelíčků nebo štíka barona nechtěla přiznat, vrátí do domu Moutnicových spravedlnost a pořádek. Hedvička tato jednou dokáže. 31. března 1998. Trvalo půl druhý rok, než jsem k předchozím zápisům mohla připojit tento. Ale nakonec jsme se dočkali. Dům je jako nový, všechno jsem uvedla do původního stavu a dole, tam, kde bývala prodejna barev, jsem otevřela výstavní síň. Expozice nese název Život a dílo baronky Moutnicové. Na vernisáž přišli davy lidí, ze sousedství i úplně neznámí, ba dokonce i tisk. Z horního patra sjel i doktor Šimek. Zhroucený v invalidním vozíku, s tváří svraštělou jak schnilý brambor, očima metal blesky. Po stěnách s vystavenými exponáty i po mně. Gratuloval mi však s vřelou horlivostí, jako by si nikdy nic jiného než blaho Moutnicových nepřál. Tak jsem mu stejně srdečným úsměvem nabídla sklenku vína, počkala, až jeho vztekem sevřeným hrdlem sklouzne poslední doušek a pak jsem se k němu sklonila a pošeptala. Jak jste mohl být tak neschopný? To bylo tak jednoduché. Nadávky, které ze sebe sesýpáním vycharil mě rozjařily, na rozdíl od pohoršených návštěvníků, mezi nimiž zděšený panák Šimek mladší manévroval jeho vozík zpátky k výtahu. Já vám ještě ukážu, vyhrožoval, než se za ním zavřely dveře.
Obávám se, že k naplnění těch hrozeb už ale nebude mít příležitost. Kouzlo šípové žáby možná léty trochu zesláblo, ale srdce doktora Šimka také. Už na druhý den se domem roznesla zpráva, že ho zmohl infarkt. V jeho věku to však nikoho neudivilo. Ten večer by se ti, drahá tetičko, líbil.